Tak pěkné odpoledne, já v rychlosti, protože potom se musím jako předseda i zastupitelského klubu vrátit na druhou stranu Vltavy, kde je na návštěvě pan prezident. Tak mám pro vás dvě základní informace z ranku ochrany spotřebitele. Ta první se týká milostivého podzimu a za mě skandálního neuveřejnění, včasného neuveřejnění této normy ve sbírce zákonů. Jak víte, my jsme tady schválili rukou nerozdílnou opozice, koalice, takzvaný milostivý podzim. Prošlo to Senátem, prezident to podepsal 7. června. Prosím pěkně, do sbírky zákonů se to dostalo až minulý pátek, to je 23. června, o 16 dnů později. Tudíž vlastně se nemohlo udát to, co je součástí milostivého podzimu. Že totiž k tomu odpuštění toho příslušenství, když zaplatíte jistinu, což se týká těch dluhů vůči státu, daně a sociální pojištění, se mohly připojit i obce a kraje. Ale ty musí samozřejmě proto přijmout usnesení. Usnesení nemohou přijmout, když to nevyjde ve sbírce zákonů. Takže třeba Praha a pražské zastupitelstvo, my jsme ten bod zahájili, museli jsme ho přerušit a další zastupitelstvo se bude konat až 14. září. To znamená, dlužníci, kteří tímhle způsobem chtěli vyřešit svoje dluhy, ty komunální dluhy, typicky třeba poplatek za psa a nebo za odpady, tak budou muset počkat do 14. září. A to samé se týká i všech ostatních obcí a krajů, protože většinou přes léto zastupitelstva nezasedají. Jinými slovy, dlužníci přišli o 2 měsíce času pro ty komunální dluhy. Jenom proto, že někdo pozdě uveřejnil tuto normu ve sbírce zákonu. To je první poznámka. Já se budu na interpelacích, nevím, jestli to stihnu tento čtvrtek, ale každopádně se na to budu ptát i do budoucna ministra vnitra, případně dalších ministrů, jak je to možné, proč to trvalo tak dlouho. Druhá poznámka se týká tématu, který sem k nám teprve doputuje, a to je ona sankce za předčasné splacení hypotéky. Totiž vláda pro mě nepochopitelně do zákona, který řeší penzijní spoření, penzijní připojištění, tak tam zabudovala i novelu zákona o spotřebitelském úvěru, nevím proč, která řeší předčasné splacení hypoték. A tam vlastně vytvořila tento nový poplatek, tuto sankci, až do výše 2% té zbylé dlužné částky. A já se ptám, a my se ptáme, proč teď, proč v rámci projednávání zákona, se kterým to vůbec nesouvisí, proč v době, kdy o hypotéky není takový zájem kvůli vysokým cenám nemovitostí, kvůli vysokým úrokovým sazbám, v době, kdy banky mají rekordní zisky, připomínám za minulý rok poprvé přes 100 miliard. Pokud vláda s tím sem opravdu přijde, pošle to sem a ten tisk tady vlastně je, takže on už nemůže to vzít zpátky, je to tisk 474, tak mám připraven za náš klub pozměňovací návrh ve dvou verzích. V obecné rovině vám to řeknu. První, který úplně vyřazuje tuto část z této novely, to znamená celou tu novelu zákona o spotřebitelském úvěru, pojďme se o tom bavit separátně, nevím, jak to souvisí s penzemi a s penzijním spořením. To je jedna verze. Druhá verze, že bude vyhazovat přímo ten 2% poplatek. Takže my se ještě o tom budeme bavit a mimochodem se ukáže, protože jsem zaznamenal, že se k tomu připojili i někteří koaliční poslanci, kteří to také kritizují, zejména z řad STANu a Pirátů, tak mě pak bude zajímat, jestli se oni připojí k takovému pozměňovacímu návrhu, anebo budou dělat na schvál nějaký svůj vlastní pozměňovací návrh. Jenom připomenu, že vládou to prošlo jako nůž máslem, nikdo si toho nevšiml a až teprve my jsme to tady otevřeli. Tak, tolik dvě poznámky v rámci ochrany spotřebitele. Doufám, že nebudou nějaké otázky, protože já se teďka už musím omluvit. Děkuji. Také děkuji, já poprosím předsedu.